Musíte se prostě před ty lidi postavit, nesmíte se u toho klepat nebo nějak mít strach a říct, jako je to těžké, ale dáme to, já vám věřím, že to spolu dáme. To je významná chvíle v životě šéfa. Já jsem takové chvíle měl, neměli jsme úplně krize, ale přicházeli, v 97. byla v Česku krize, pak přišli 2001, internetová bublina, pak 2008, takže přicházeli výkyvy na trzích a vždycky, my jsme se většinou chovali konzervativně, takže ty dopady nebyly velké, ale přesto musíte jako šéf vždycky se postavit a říct, věřím vám, to zvládneme.